pan předseda České atletiky Libor Varhaník, před mistrovstvím České republiky, tak jak vy vyhlížíte ten domácí halový vrchol? Tak já ho vyhlížím samozřejmě s očekáváním. Jednak jsem velmi rád, že už se nám, doufám, podaří vidět sportovce v takové té kulise tradiční, to znamená s diváky opět, a je před mistrovstvím světa, čili pevně věřím, že uvidím naše atlety v plné síle a v plném počtu, takže moje předpoklady toho, co v sobotu a v neděli uvidím, jsou opravdu plné očekávání. Kdybyste měl být úplně konkrétní, na které disciplíny se těšíte nejvíce? Já nemůžu teď vybrat některé, protože tím, jak ta sezona byla dlouho determinovaná, ta halová, samozřejmě tím, co se všechno dělo, tak se těším na všechny disciplíny. Já jsem bohužel neměl tolik šancí vidět naše atlety v akci. Naposledy jsem viděl na indoor gala, takže opravdu od sprintu přes běhy po technické disciplíny nemám žádnou velkou preferenci.